Vítejte u dalšího videa, zase to natáčím v pondělí, to je pro vás včera, pro mě dnes. A proč to natáčím dneska, proč to zase vydám zítra? No pro vás, prostě dneska, prostě takhle. No, protože se mi odemkli Němci, tak si za ní jde mi zahrát, jak to bude proti Švédům. No já nevím, jestli ti budeme za Švédy nebo za Němce. To je jedno. Jsme za Švédy. Yes. Jsme za ty horší zase. Jako minule, ale minule jsme za Švédy vyhráli. To je tím, jak... Navíc jsme se probojovali až sem. Za Finy. Protože Fini nebyli tak dobrý na to, aby nás porazili. Tak teď uvidíme, kdo nás porazí, jestli tady... Jestli my tady... Němce, nebo jestli oni nás, ale jo, 1-0, to je dobrý v první třetině hned víc 1-0. Jo, to je oni tady, jinak se mi už stalo, že jednou měl ten tým proti mě přeslovku a 2-0, no dobré, no tak v první třetině toho padne nejvíc. Už je to pomalu nezáživný, já vím, ale já vám říkám, že už to v příští třetině moc nepadne, jo. Že jako my jsme jenom měli štígro teď na začátek, ale že pak už to nebude tak dobře padat po těch dvou gólů, to i minule s Finskem, kdo náhodou neviděl, tak ať se koukne. Tak jsme taky jako ze začátku vedli 2-0 a pak ještě dali jeden gól a bylo to 2-1. A vyhráli jsme. A to je jedna, dali gól. Hop. Tady dneska to zkusíme, aby oni nedali gól, ale Němci jsou statistikově lepší, takže ty by měli... Ty by nás mohli i dokonce srovnat. A já jsem se koukal, nebojte se, je tady prodloužení, což mě zajímá, ale zájezdy. To je na to, na co se určitě všichni těšej. Gól! 3-0! A oni jsou statistikově lepší, no, uvidíme. Ale jenom na útočnost jsou statistikově lepší, ale jako brankáři jsou hodním pádem by to dobrý. Každopádně se to poměrně seká. Tak já doufám, že už se to tak sekat nebude. Ale to je jedno, protože jsme strašně dobrý. Protože jako víc 3-0, to není jen tak každopádně. O, oni mě odkopli. No tak chlapi, no tak to si nenechám ujít. Když vy mě odkopnete, tak jako hele, to nemá cenu pak. Má 4-0, tyjo, 4-0, hele, já si myslím, že teď to určitě už nesrovnají, že teď už na to nemají nás srovnat, prostě už jsme vyhráli. Aspoň to je takhle, mně to přijde záživnější, já vím, že sice vedem tak, že už víme, že vyhrajem, ale zase hele, čím víc golů, tím lepší. Uvidíme, určitě to nevypíná, vejte, protože třetí třetina, na tý padne vždycky nejvíc golů, protože všem týmům jde o všechno. Pokud to není remíza. Ne, to tak. To je naopak možná i ještě víc. Jo. Takže každopádně doufám, že oni teď nebudou mít přesilovku. Ne, v pohodě. Tak. Ne, já jako ne, že ta situace byla na jejich přesilovku, ale že jako, že už to... Yes! 5-0, tyjo! Jo, už je to pomaličku trapný, jak moc vyhráváme, ale to je jedno. Vyhráváme a to je to hlavní. Ale líbí se mi to, že... No, že bych to Finsko vydal. Už dneska. Jo, to vydám dneska. Jo, to vydám dneska. Jo, tak to, sorry, ale já to fakt... No tak jo, tak... No, tak prostě. To Finsko vydám už dneska. Když každopádně možná i dotočím pak Gangstra. Jo, to pak dotočím ještě do... Pro vás zase dneška, pro mě včerejš. Pro vás přítomnost, pro mě budoucnost.
takže jdeme zase. Nic. Ale jako 5-0 není špatný, jo. S tím Finskem jsme taky dobře vyhráli. S těma Finama to bylo fakt superový. Každopádně už je konec zápasu, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud ne a potěšilo by vás to, tak ten dislike je, mám nějaký ocenění. A pokud ano a jste tady nový, tak nezapomeňte dát odběr a tady to bude všechno, takže u příštího videa bych mohl říct jenom jediný a to čau. Jak to je, to nejde vypnout? Vy nejde